OK, takže čau lidi, jestli chcete takovýhle skin, stačí udělat tadek. Počkat, já vlastně na to nějak nejde. Musíte jít do Lego. Dáte si tady k Lego. Teďkom vlastně půjdete tady, klikněte si na no skina, dejte edit. A tady máte tohle, to neberte, ale tady dejte hnedka to první. Teďkom, vidíte, mám to takhle. Jdu do normální hry a mám takovýhle skin. A podle mě vypadá jak takový skin za 800 V-bucksů. A je docela dobrý. Já být váma, tak si to takhle udělám. A vidíte tady v normální hře to nejde tady nějak kliknout. Takže dobrý skin. A to je všechno. A zatím čau.